Já se jmenuji Anička a chodím do 4. třídy. Já se jmenuji Petr a chodím do 7. třídy. Já se jmenuji Ivona a chodím do 2. třídy. Přijeli jsme k vám z málo přední školy z Bažán. Jak pejsek skončí školu, dělali dor. Pejsek měl mít svátek a kočička narozeniny. Děti to věděli, chtěli pejska a kočičku překvapit. Víte co, děti? Uděláme pejskovi a kočičce. Krásný dor. Vzali si na tu formičku a uplácali pejskovi a kočičce z písku krásný dor. Tu máte. Přinesli jsme vám k svátku a k narozeninám krásný dor. Je moc dobrý, můžete si ho celý sníst. Děkujeme vám, takový dor jsme jak živý nejedli. Víš co, pejsku? Uděláme dětem taky radost. Upečeme jim na oplátku taky dor. Ale jiný, nezapomeňte. Třeba takový školní, školní zážitku. Veste děti v září, přijdou za námi do školy, do třídy pana učitele Ševčíka. Tak ať vidí, co je čeká. Ten znem, to je lehké. To já vím, jak se takový školní dort dělá. Se do takového dortu dá všechno, co je s panem učitelem Ševčíkem nejlepší, na co nejraději děláme a na co nejraději vzpomínáme. Když takových zážitků tam dáš pět, tak ten dort bude pětkrát dobrý. Ale my jich tam dáme klidně 100 a budeme mít 100krát dobrý dort. Pejsek s kočičkou si vzali zástěry a pustili se do pečení. Vysypali školní drašny, místo kuchařky otevřeli učebnice a vybrali školní fotografie. Dost musí být sladký, jako perníková chaloupka, se kterou hrajeme v literární výchově loutkové divadlo. A taky trochu slaný jako čipsy, které jsme vykoledovali na školní masopustní obkoušce. A dáme do dortu máslo, protože pan učitel vysvětluje učení tak, že jim to půjde jako do másla. A sireček, ten já tu dělám. Ale aby děti viděli, že když nebudou splachovat WC, tak to bude vonět jako ten sireček. A to se pak tam učitelmo ozloví. Mně se zdá, že musíme tam nalít horký čaj. Ten nám ten učitel nalévá každou přestávku. A taky mléko nám objednává. Já mám nejraději to jahodové. A ořešek, abychom nezapomněli. Protože pan učitel s námi ve třídě dokáže rozhodnout každý problém. A kosti, musíme tam dát kosti, aby děti viděli, že pan učitel je dobrá pod kosti. A taky nějakou myšku. Myši já tu zrát. Vzpomeň si na psaní úplně třídě, kde máš tu obtahovánku. Myši chodí velmi tiše, mají tlapky jako splyše. Tiše, myši, šiši, ať vás kočky neslyší. Jo, obtahovánky, těmi bude pan učitel učit děti psát. Já bych chtěl psát, jako on odpíše jako Bůh. A dám do čokolády. Tu pan učitel moc rád. Já taky. A trochu cibule. Cibuli ne, to by byl pro děti pálivý. Dáme tam jablka, protože ty každý podzim sbíráme. A pan učitel nám k tomu sbírání vymyslel na autíčka. A nasypeme tam barvy, protože pan učitel s námi ve třídě. Namaluje s námi vždycky něco a pak z obrázky vyhrajeme nějakou soutěž. A písmenka, protože pan učitel s námi ve třídě píše do příběhy do časopisu autorské knížky. To je bude bavit. Já tam hodím rovnou celou knížku, protože děti budou číst jako hlasatele. Některé texty ve čtení zpíváme, dokonce na ně i tancujeme. Povedené skladby pak předvádíme na obecní tělovýchovné akademii. Já přidám ještě CDčku. Protože na to děti budou s panem učitelem ve výuce cvičit. To všichni učitelé s dětmi cvičí. Ale ten náš pan učitel přecvičuje na stole a to se nám žákům moc líbí. Přidáme do dortu tiskátka, protože teď pan učitel známkuje děti v první třídě. Ještě že pan učitel neviděl, jak jste psali psaní děvčatům do limburka. Přidám do dortu slovníček.
protože děti budou často s panem učitelem sedovat na koberci a musí spisovně mluvit. To je moje oblíbené, to bývá sranda, ale nesmí to být to tvoje mňoukání. Já přidám ještě do dvojky čísla, protože matematika bývá s panem učitelem závažná. V matematice hrajeme bingo, skládáme počítací pucle, řešíme sudoku a logické úlohy. Příklady pak procvičujeme na počítači. Já tam dám nějaké pracovní listy, protože ty nám pan učitel vymýšlí, abychom dokázali pracovat samostatně. Na konci roku nám pan učitel z pracovních listů sestavuje portfolio, naše chloupa, co všechno jsme zvládli. Dort ještě ozdobíme a ti usmělovi jako náš pan učitel. Pejsek s kočičkou do toho dortu dávali všechno možné, co je s panem učitelem Ševčíkem ve škole čeká. Když to všechno smíchali a rozmíchali, bylo z toho dort tak veliký, jako kolo u vozu. Kočičko, nebudou mu děti z toho dortu břišku malovat? No, břišku možná jo, ale do hlavček jim to všechno pan učitel tak pěkně naskládá, že z nich budou hvězdy. Pan učitel Ševčík se stane jejich kamarádem, a do školy budou chodit jako domů a budou se tam těšit jako my žáci, ve škole v Lažánkách už jsme. Škoda, že pejskové a kočičky do školy v Lažánkách nemohou. Ochutnejte našeho dortu a budete mít jednoduché rozhodování, kdo má být zlatým ánosem.